Policisté z Národní jednotky cíleného pátrání ve spolupráci se svými španělskými kolegy provedli zadržení 28-letého hledaného cizince. Na toho vydali hned dva státy evropský zatýkací rozkaz, a to Španělsko a Bulharsko. Španělské justiční orgány vydali evropský zatýkací rozkaz pro jeho účast na vraždě a loupeži, za což mu v případě odsouzení hrozí až 30-letý trest odnětí svobody. Muž byl umístěn do policejní cely, kde nyní vyčkává na rozhodnutí justičních orgánů o jeho vydání do vyžadujícího státu.